chci být ve všem, co dělám, nejlepší. Jednička, řekla o sobě. A tuto touhu potvrzuje i její profesní kariéra. Po studiu kybernetiky na ČVUT v Praze pracovala 25 let pro technologického obra Hewlett Packard, z toho 8 let pro centrálu v Kalifornii. Jako šéfka vztahů s médií a analytiky v oblasti technologických služeb byla pravděpodobně nejvýše postavenou českou manažérkou. Myslím v biznisu a myslím ve světě. Přes 2 roky žije s rodinou v Praze, věnuje se inovacím a mentoringu v poradenské firmě Deloitte Česká republika. Senta Čermáková mým dnešním hostem. Vítám vás tady. Dobrý den. Dobré ráno, děkuji za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecín. Osobnost Plus. Abyste to dotáhla tam, kam jste to dotáhla, tak jste několikrát řekla, že musí vás bavit změny, ráda naskakujete do nových programů a tak dále. Jak takovýhle člověk vydrží 25 let v jedné firmě? Byť dobré. Je to o tom, že vlastně ta firma vám dává nové a nové výzvy. A já jsem začínala jako úplně řadový člověk tady v České republice. Tenkrát se to ještě nebylo Hewlett Packard, ale jmenovalo se to Digital Equipment. A já jsem vlastně tam začínala úplně od píky a pak jsem postupně z České republiky šla na region, z regionu šla na Ameriku. Jo, takže ono to vypadá 25 let, strašně dlouhá doba, ale vlastně to bylo možná takových 10 etap, jo, které následovaly za sebou a které byly takové jedna hezčí než druhá. A těch 8 let, kdy jste pracovala přímo v Silicon Valley, tak to bylo to období, kdy jste byla vlastně nejvýše za celou tu dobu. Chápu to dobře? No, ono se řekne těžko nejvýše. Jo? Otázka je, jak se vlastně to nejvýše má měřit. Jo? Jestli to měříte nejvýše jako hierarchicky, ano, tak ano. Pak máte pravdu. No. A jestli jsem byla nejvýše na takové ty pomyslné stupnici štěstí, ano. Tak si myslím, že to jsem byla, ještě než jsem šla na tu Ameriku, na regionu, který měl 98 zemí. Já jsem tam dělala direktorku pro marketing a strategie a v tom našem regionu jsme měli ty země od Ruska až po Afriku. Jo, to bylo asi pro mě takový jako největší adrenalin. Jasně, jo. Rozumím. Ale řekněte, co je taková ta základní vaše manažerská vlastnost, myslím, která z vás udělala to, co jste? Já si myslím, že to všechno pochází z rodiny. Že tam my vlastně jsme dvě dcery nebo dvě sestry. A všechno začíná od toho, že naši rodiče na nás byli jednak strašně vlídní, ale zároveň strašně přísní. Jo? Měli od nás jako velká očekávání. A myslím si, že ten náš mozek nastavili tak, že prostě jsme hodně plní energie, pozitivní a že se nebojíme vlastně žádných překážek. Takže myslíte, že tohle se dá opravdu předat myslím, že dítěti bez ohledu na geny? Ale no tak ty geny tam samozřejmě nějak jako jsou, ale ty geny zase pochází od těch rodičů a prarodičů a já třeba pro babičku jsem dělala už jako v dávných letech, která vlastně byla zakladatelka rodinné firmy, takže tam jsou i nějaké ty geny jako silných žen, žen do nepohody, takhle bych to řekla. A potom tatínek je vlastně matematik, programátor a maminka je chemička, takže hodně jsme taková jako pragmatická rodina, technická, inženýrská, ale zároveň je v té naší rodině strašná taková jako kreativita a efektivita. Jo, a zejména u mojí maminky je ta kreativita, to je vlastně vás nekonečný množství koníčků. Ale mně se líbí, jak vy už tomu všemu říkáte tím firmním žargonem. No jo, to je mé rodině kreativita. To je tak, že já to vlastně teďko se snažím i vysvětlovat a nějak abstrahovat pro tu nastupující generaci, aby vlastně nějakou tu svoji životní zkušenost a takový ty, teď se tomu říká life hack, takový ty triky, jo, abych jim se snažila předat. A i s tím, co bylo dobrý a i s tím, co bylo špatný. Tak k těm trikům se bez pochyby dostaneme. Možná, když jste mluvila o mamince, o tatínkovi, tak by bylo dobré připomenout, že vaším mužem je Miloš Čermák, slavný český novinář. Miloš přišel až posléze, ale v té mojí kariéře má samozřejmě úplně nejdůležitější roli, protože my jsme se potkali, když nám bylo 18, a to znamená, že on, my jsme spolužáci z univerzity, a to znamená, že on pozoroval to moje zrání a také věděl, že jsem jako ostrá a ambiciozní.
Jo, a přesto do toho vztahu se mnou šel a jsme spolu letos 28 let. Já vás jen tak, jak vy to říkáte, by the way, poprosím, abyste nebouchala těma rukama do toho stolu, protože to vydává takové ty žvuky a rány. To se omlouvám. Zajímalo by mě ale v téhle souvislosti s Milošem. Tady se mluví o tom, že spousta žen, spousta mužů prostě neskousne ty kariéry, špičkové kariéry svých manželek. Že to tady ještě není tak úplně hitem. Jak se s tím rval, s tím, jak jste důležitá a kolik vyděláváte, právě tak, Miloš? To byste se asi měla spíš zeptat jeho. Ale jste byla svědkem. No, já jsem byla svědkem a můžu říct, že to bylo úplně v pohodě. Ve všem jsem měla naprostou podporu, i co se týče třeba výchovy dětí. Samozřejmě tam jsme nebyli v tom jenom my dva, ale byly tam i babičky, tetičky, jo, celý takový jako ekosystém. Když děti byly malí, tak já vlastně dělala takovou tu nejdrsnější kariéru. Jezdila jsem do té Afriky, měla jsem dva kufry, ty jsem střídala, jo, takže to bylo. A je taky pravda, ale vraťme se k tomu Milošovi. Já si myslím, že Miloš netrpěl tím, že jsem nějaká jakoby významná nebo tak, na to si v rodině nehrajeme, ale občas žárlil na ty moje firmy, jo, že jsem tomu dávala takovou tu jako velkou pozornost, jo. A že třeba, když on mě někdy potřeboval, když třeba šel do IKEMu na nějaké vyšetření, tak já jsem byla v Řecku. Jo, byly takové momenty, kdy teďko mě to třeba mrzí. K tomu se taky dostaneme, nebojte se. Ta Čermáková je mým dnešním hostem a opravdu to období bylo, takhle jste to uvnitř cítila. Bylo tak, že to první, co jste měla v hlavě, byla firma? Jo, ze začátku to tak bylo. I když byly děti malé, tohle všechno byly ty... Tak já jako sama si říkám, že jsem to tak snažila se jako dobře balancovat. Ale pravda je, že když mi zavolal šéf, máme průšvih prostě v Africe, jedeš do Afriky, tak jako třeba Jolanka měla konzerv Rudolfínu, já jela do Afriky. Jo, byla jsem, mohla bych říct tady pro všechny posluchače, že jsem byla vlastně naivní a blbá a ta moje první kariéra jela vlastně na mojem egu. Je to tak. No ale... Zase bouchám. Mě by zajímalo docela, jestli máte pocit, že to ty děti nějakým způsobem ovlivnilo negativně a nebo naopak pozitivně, když viděli, že maminka jako je docela pracantka. Tak já si myslím, že to bylo zase takový jako obojí. Pravda je, že když já jsem povýšila tenkrát na region těch 98 zemí, tak Jolance bylo tenkrát 9 let a šli jsme to oslavit do naší vesnické pizzerie a Jolanka brečela. Jo, já jsem vlastně měla takový jako šťastný moment v té kariéře, že jsem to tak jako prostřelila a ta dcera to chápala úplně jinak. Ale dlouhodobě si myslím, že pro obě děti je tenhle ten model té pracující maminky, která vlastně, když pak se vrátí, tak se jim plně věnuje. A já jsem byla zase takový blázen, že jsem jim třeba i četla Harryho Pottera, ještě než ho přeložili, takže jsem jim ho jako překládala. Takže se nám stalo, že máme vlastně teď dvě verze Harry Pottera. Jednoho, kterýho jsem překládala, jednoho potom. Ale vy jste řekla, že ta verze maminky, která když přišla z práce, se jim plně věnovala. Já jsem nabyla z vašeho životopisu pocit, že když přišla z práce, tak děti už dávno spaly. Ne, to zase ne, to zase ne. Já jsem vlastně to dělala tak, že jsem, když ty děti byly úplně malí, tak jsem chodila z práce opravdu v těch 5 hodin a ještě jsem hodně takový klidný typ, takže já vlastně s těma dětma jsem všechno dělala. Jo, takže když jsem třeba potřeba vařit, děti vařily se mnou. Počkejte, chcete říct, že na špičkové manažerské pozici u nadnárodního giganta se dá chodit v 5 hodin domů? No, dokud jsem šla na ty regiony, tak jo. Dokud jsem byla v té České republice prostě nějaký manažerský pozice, jo, tak ale to v pohodě pak šlo. Pak už to nešlo. Pak už to nešlo. To, ne, to pak už jsem byla třeba v pryč jako 14 dní v kuse. Jo, jasně. To prostě. Já si myslím, že schopnost řídit čokoliv, to je úplně samostatný obor. Během té vaší cesty úplně nahoru. Řekla jste si kolikrát, že se učíte, abyste nebyla manažérem, jako je v Česku, jako jsou v Česku? Ne, to jsem nikdy takovýhle pocit z toho neměla. Naopak si myslím, že všichni, jako kteří by šli podobnou cestou, jako jsem šla já, tak by vlastně tomu světovému Silicon Valley přinesli spousty výhod.
Já jsem je tam přinesla třeba taky a ty výhody jsou v tom, že my jsme ze země, která je malá, ale dobře máme přehled o celém světě a jsme strašně empatiční. Jo, to znamená, když se dostanete na tu centrálu, tak jste obklopen nebo obklopena manažery, kteří jsou fantastičtí, mají nejlepší školy, ale většinou pochází z té centrály. Jo, to znamená, nemají cit nebo takový cit, jo, k tomu, co se děje třeba mimo to území Spojených států nebo mimo to území Silicon Valley. A tak to je obrovská výhoda všech lidí, kteří tam přijdou od nás, ale můžou taky přijít z Estonska, jo, nebo prostě z našeho tady regionu centrální Evropy, nebo i dokonce ze západní Evropy. To jo? Byla rána do mikrofonu, protože když Senta Čermáková nemůže těma rukama bouchat do stolu, tak občas prostě boukne do mikrofonu a já to chápu. Já se za to omlouvám, je to taková moje nevýhoda, že mám v podstatě přebytky energie. Musela jste si ale vážně něco na to manažování a na to, abyste postupovala výš, tak musela jste se nějaká ta specifika, myslím, jak řídit, učit, anebo to bylo ve vás? Tak určitě ve mně byly nějaký takový základní předpoklady. Já už, když jsem byla malá, asi 12 letá, tak jsem vlastně organizovala pro třídu třeba školní výlety. Jo, když paní učitelka šla na mateřskou, tak já jsem vzala ten job na sebe, takže jako nějaké věci tam byly. Ale popravdě řečeno, jsem měla spousty manažerských chyb, a špatných návyků, jo, kterých jsem se postupně zbavovala. A to tak, že jsem, ne že jsem je na sobě viděla, protože to člověk většinou nevidí, ale že mi to někdo řekl. Jo, že mi vlastně někdo dal takovou tu férovou zpětnou vazbu, za kterou jsem vždycky byla strašně vděčná a ne každý manažer to takhle pro mě udělal. Jo. Ale pár jsem jich měla, který mi prostě řekli, tohle dělej, tohle nedělej. A jedna manažerka, která právě byla moje nadřízená, když jsem byla na té centrále těch 8 let, ale nebylo to plných 8 let, pak se mi tam vystřídala, tak ta mi řekla, že jsem moc direktivní. Jo? Že prostě strategie vždycky vymyslím a pak je tomu týmu předložím. A že musím ty lidi napřed vtáhnout, jo? Poslouchat je. Tak jsem se to naučila a teďko to dělám podle mě výborně. No a nezdržuje to? No, ono to jako zdánlivě to zdržuje, ale potom vlastně ta strategie je toho týmu a není to strategie Senty Čermákové. Jo, takže ta strategie potom vlastně ten tým združuje a spojuje a posunuje ho rychlejš dál. Takže ta první etapa se vám sice prodlouží, ale pak se vám to stonásobně vrátí. Ale to, jak jste řekla, teď to dělám výborně. Výborně počkejte, ale lépe. Já jsem si v téhle souvislosti chtěla zeptat. Mně se zdá, že to mají hlavně Američani. Takové to sebevědomí, které vlastně téměř vnučují světu. Ale to nesouvisí s vámi. Já sebevědomí mám velké, ale myslím si, že to nesouvisí s tou Amerikou. Ale myslím si, že v té Americe jsem se naučila se nestídit za to, říkat, že mám sebevědomí velké. Jo? Že předtím, když jsem jako byla tady, tak jako jsem byla taková trošku, jsem se styděla za to, že mám sebevědomí. Jo? A teď se za to nestydím a říkám si jako, je to vlastně jedna z mých výhod. Jo? Mám spousty špatných vlastností, ale to, že mám sebevědomí, jako já to teďko vidím, že to vlastně můžu předávat té mladé generaci, aby oni taky měli sebevědomí. Kterou máte špatnou vlastnost? Jsem paličatá. A to k tomu patří, ne? Jsem přísná, někdy až taková jako spravedlivá, jo, nejdu, mám takový ty dědečkovský pravidla, nejdu za ně. Jo, to někdy... Přes co nejde vlak u Senty Čermákové? Nějaký si čárny, nedělám. No to já rozumím, ale jaké si čárny nesnesete pod sebou? No tak pod sebou hlavně nesnesu lidi, kteří jsou líní a kteří nemají takový ten jako zápal pro tu věc. Jo? A můžou být sebechytřejší, ale když jako jsou takový ty jako mouchy sněstě si mě, tak to jdou rychle z mýho týmu. Mimochodem to říkala taky Liba Šmuclerová, když tady seděla, že to je vlastně nejcennější zboží, aby ten člověk... Attitude, by tomu měl, řekl ten Američan. Takový ten the right attitude. Já si myslím, že to... A já to na tom člověku vidím. Už na tom interview, jako občas se samozřejmě spletu, ale na tom člověku vidíte třeba, jak se připraví na to interview. Jo? Co si zjistí o té firmě, co si zjistí o té pozici. Ta příprava je už pro mě signál, že mu o tu pozici velmi jde.
A to je jenom součást toho. No, takže určitě bych řekla, že jsem jako přehradě přísná. Říká Šenta Čermáková, bývalá šéfka celosvětové divize v Hewlett Packard. A mě by ještě zajímalo, co bylo to, co jste dělala špatně do té doby, než vám to někdo řekl. Co byla vaše nejvýraznější chyba? Já si myslím, že jsem byla tvrdá na sebe a byla jsem málo lidská na svůj tým. Jo, že jsem vlastně ten tým jsem řídila jako hodně země a ty lidi jsem z toho tak jako hodně vynechávala ze začátku. A jakmile jsem se naučila vlastně ty lidi poznávat, tak mě to vlastně paradoxně začalo mnohem víc bavit. A teďko si myslím, že je to úplně ten největší jako benefit na tom managementu pro mě, jo? Že vlastně poznávám ty lidi a vidím, jak se krásně posunujou, jak rozkvétají pod novými projekty a novými úkoly. Vy jste řekl takovou krásnou větu, nechci mít v týmu zkažená jablka. Jo, jo. Takže podle čeho spolehlivě poznáte, že toto jablko se začíná kazit? To se těžko pozná a taky, když se mi třeba zeptáte, kdy je mi v tom rozhodování manažerským nejhůř, tak je to přesně v tom momentě, kdy to zkažené jablko z toho týmu vyndávám. Protože já si myslím, že je hodně těžký poznat, jestli to zkažené jablko zůstane zkažené, anebo jestli se znovu jako schopí. Mm-hmm. No, protože samozřejmě i já to mám tak, že někdy je vám v tom životě líp, někdy je vám hůř a ono se to na tom pracovním výkonu strašně projeví. No, takže jako zkažené jablko určitě nevyhazuju lidi, když udělají první průšvih. No, první průšvih je vlastně pro mě naopak důkazem takové jako lidskosti, a důkazem pro mě, že já vlastně těm lidem dávám takovou důvěru, že oni tu chybu si můžou dovolit udělat. No, protože oni zase, když tu chybu udělají, tak se na tom nejvíc naučí. Jo, tím pádem udělají největší skok dopředu, když si projdou tím svým jako... Rozumím, jasně, no, jasně, jasně. Ale vy jste řekla, že také v takové sinusoidě žijete jako každý. Jo, jo, jo. To mě uklidnilo, protože já jsem si myslela, že Šenta Čermáková v sinusoidě nežije. A to, když jsem si přečetla titulek vašeho rozhovoru, který zněl Nemám slabé dny. Tak jsem si říkala, tak to sakra. To si už ani nepamatuju, ale slabé dny mám. To vás můžu úplně uklidit. Říká Šenta Čermáková u nás ve studiu. Inklinovala jste k tomu, abyste své děti, kterým je teď mimochodem kolik? 23 je Jolance a 25 Vavříkovi. Tak a měla jste takové období, kdy jste k ním měla v podstatě manažerský přístup? Ne. Já naopak k těm svým lidem, k těm svým lidem i k manželovi mám přístup, jako kdyby oni byli moji mentoři. Jo, je to vlastně taková ta moje jednotka, takový ten můj rozšířený vozek. Lidi, kteří mě mají rádi, hodně dobře mě znají a v těch jako dobrých i špatných stránkách. A to jsem třeba strašně uvítala, když jsem právě dělala ten přechod z téhle světové pozice zpátky na zem do České republiky, tak vlastně moji největší rádci byli můj manžel a moje děti. Jo, ty mi vlastně řekli, protože já jsem tak jako hodně se točila, co vlastně dál a jestli třeba už nejít do důchodu, jo, a to mě připadalo ve 48 ještě trošku brzo, ale neměla jsem ten čistý mozek na to, jo, udělat ten další krok hezky, čistě. A oni mi řekli, mamčo, nebo jako sentíku, udělej tohle. No, a já jsem to pak jako vyhodnotila a myslím si, že mi super poradili. Mě by zajímalo při takovémhle odchodu, jako neexistuje v podstatě radikálnější změna v životě, než odejít po 25 letech z firmy do jiné země a tak dále. Ale mě by zajímalo, jestli spíš prim u vás hrálo v tom rozhodování, že chcete odejít od něčeho? A nebo chcete přijít k něčemu novému? Ne, a asi ani jedno. Jo. Tam to bylo tak, že já jsem 24 let byla strašně šťastná v té práci. Jo. Jak jsem vám říkala, prostě přicházela výzva za výzvou, mě to strašně bavilo, bylo to dobrodružství, jela jsem na takovým tom flow a najednou ten poslední rok jsem vlastně ten flow ztratila. Jo. Najednou jsem tam neměla takový ten vnitřní žár. A nebylo to jenom... Byla prostě unavená? Ne, nebyla jsem unavená, ale ta firma začala vyvádět věci, kterým já jsem
strategicky jako nerozuměla a nefandila jsem jim. A myslela jsem si, že to ustojím, že tak jako, že tomu dám šanci a že se to prostě nějak podá. Ale pak to dopadalo tak, že já jsem vlastně ty svoje jako problémy tahala domů a už nejenom jako k dětem a k manželovi, ale i třeba k tátovi, k mamince, k sestře. Jo? A oni říkají jako, proč nám to tady sedíku vyprávíš, jo? Když si dám nikdy jako o svý práci neříkala. Jo? Takže najednou jsem jako se dostala do situace, která byla vlastně dlouhodobě neřešitelná, muselo se to jako radikálně odejít. Mimochodem, zajímal se někdo o to, proč člověk vašeho typu z vysoké manažerské pozice vlastně odchází? Jako tohle se podle mě lidi jako moc nepřekvapilo, ale překvapilo je, co jsem udělala ten následný krok. Jo, tam jsem měla jako spousty dotazů, jako jsem to, proč Deloitte, jo, jsem to, proč mladý, jsem to, proč inovace. Ale to, že jsem odešla zrovna v momentě, kdy jsem dostala tu zlatou placku 25 let, jo, tak to si myslím, že nikoho nepřekvapilo, protože ono z toho Packardu tenkrát odcházelo spousty lidí. To byla taková jako vlna odlivu, jo, protože ta strategie se opravdu radikálně změnila. V jedné větě, od čeho k čemu šel Hewlett Packard? No tak Hewlett Packard šel od firmy, která měla 330 tisíc lidí, do 4 firem, které vlastně byly menší. A to znamenalo, že vlastně ten komfort pro toho zákazníka se jakoby zrušil, ale zase se udělala taková ta finanční transparentnost a vydělali se na tom nějaké peníze. Ještě abychom stihli ten váš inkubátor, který mě velmi zajímá. Řekla jste, že teď vás nejvíc baví učit, takže koho učíte? Tak já učím na Vysoké škole ekonomické mezinárodní studenty v programu CEMS a učím je kritické myšlení. To je fantastické, protože každý semestr dostanou 25 až 30 mladých lidí, kteří jsou jako chytří, bystří, perfektně mluví anglicky a jsou ze všech možných koutů světa. No, jsou tam Kanaďani, ale je tam i Saudská Arábie, opravdu je to pestrý. No a to je ale jenom takový jako střípeček toho, co dělám, protože učím jenom jeden den v týdnu. Mám jenom jeden předmět. Ale to, co dělám v tom inkubátoru, tam vlastně transformuju celý ten český Deloitte do firmy, která bude připravená na budoucnost. No. To znamená, vy připravujete lidi. No já jí připravuju lidi, ale já jí připravuju i ty procesy. Jo, takže, ale od těch lidí to začíná, protože, jak víte od svého syna, tak poradenské společnosti nemají vlastně žádný faktický produkty, ale ty produkty jsou jejich lidi. Mm-hmm. Jo. Od těch lidí to začíná a končí. Takže já tam přivádím lidi, kteří jsou 16+, jsou velmi dobře technicky zdatní, takže jsou takový ty digital native a jsou strašně inovativní a té firmě dávají obrovské zásoby energie. A tou firmou vlastně oni jenom projdou, jo? Protože většinou to jsou stážisti, kteří tam jako jsou třeba 2 měsíce na léto, jo? A pak si jdou zase zpátky do těch svých univerzit. Většinou beru Čechy, kteří studují v zahraničí. Jo? A může to být Čína, Singapur, Amerika. A je to mimochodem zadarmo? Ne, platíme zhruba 100 na hodinu, takže není to, ale zase není to jenom, že ty stážisti u nás jenom pracují, my je taky vzděláváme. Jo? Takže je to takový stážistický program kombinovaný s mentoringem. Zajímá mě, co pokládáte pro sebe jako kantora v téhle roli vlastně za nejdůležitější jim vštípit do hlavy. A já si myslím takovou tu jakoby poctivou práci, neštítit se žádné práce, disciplínu i potřebují, být pyšní na to, co vlastně oni osobně umí, ale zároveň mít obrovskou pokoru k tomu, co umí další. Jo? Tak, aby vlastně celá ta generace, kterou já tam mám, tak aby se pak vzájemně táhla, až já už dávno budu někde v rtvách, jo? Aby vlastně oni si vzájemně pomáhali jako takový ten peer-to-peer mentoring, protože já tam mám profese od technických po opravdu kreativní. Jo? Takže špičky, vlastně budoucí špičky, doufám, jo, české generace. Ano, ne, vy jste říkala, že o tomto vyjde příští český prezident. Já si myslím, že by mohl. Myslíte, že mimochodem technické vzdělání by pro prezidenta bylo lepší než humanitní? Ne, já si myslím, že pravda bude někde napůl. Jo? Že vlastně tahle generace, která nám dorůstá, už je technická vlastně sama o sobě a že celkem je jedno, co budou studovat. Ale samozřejmě ten prezident, který by měl být dobrý, tak by se o ty technologie měl zajímat. Ale nemusí to být zrovna inženýr. Jo, má v tom mít takovou tu základní orientaci.
Senta Čermáková, bývalá jedna z nejvyšších šéfek Hewlett Packard, celosvětová, dnes pracuje na inovacích a mentoringu v poradenské firmě Deloitte Česká republika, žena plná energie a dobré nálady. Zjevně to má od přírody. Díky, podobně jako vy. Moc děkuji za pozvání. Já děkuji, že jste přišla, a od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí.